Já jsem rád, že Ivo má furt ty 90. roky. Jako lásenku, no. Vizuálně. A včera jsme byli na Slavě a říkal, že jde k Holiči, tak jsem tam byl. No byl? Já to na něm viděl. Byl jsi? Včera jsem byl u Holiče. A co jsi jsi nechal ostříhat, Holiče? Nechal jsem si dát melír. A ten se možná vrací. Ne? Jo, hele, všechno se vrací. Jo. Nyní mi štvou ty kluci, když přijdu na trénink, tak mě říkají Jarda Jágr, takže už mám zase druhou přezdívku. No ale jo, jako... Ale my se třeba se Sigim a s Láďou se těšíme, až se vrátí Trvalá, že jo? To jsem měl hrozně rád, no. No, a za prvý teda... Zeptám se, jestli ta debata bude o tomhle, proč jsem tady. Klid. Hele, a víš, že jsi měl pravdu, že to je Řepka? Jo. Rype, viď? Rype. Ještě přísnej trošku, viď? Přísnej Řepka, ale co říkáš třeba o Lajinkovi a jeho účesu? My jsme to tady taky řešili. Neuvažoval jsi o ničem podobným? Pipi dlouhá punčocha. Vypadá jak Pipi dlouhá punčocha. No, jako to, ty bys to mohl taky udělat, podle mě. Já bych mu to ostříhal v kabině. Jo.